Ahoj, já vás moc zdravím u novýho vlogu. Jak vidíte, tak jsem nenalíčená, jsem taková jako v lehkém rozcuchu a trošku rozespalá, protože je brzo ráno. A já zrovna vstávám na natáčení, kde mě nalíči, učešou, takže jsem se sebou nic nedělala. No a říkala jsem si, že bych zase mohla udělat takový jako kratší další vlog. Já jsem vlastně teďkon zbyla týden u sebe na bytě v Praze v centru. Byli jsme teď ještě o víkendu s holkama na rozloučce se Svobodou v Budapešti. A teď jsem zase přestěhovaná na prázdniny u mamky, takže jsem tady u ní doma. No a teď právě teda vstávám a jedu točit a odpoledne asi si jdeme s mamkou si na manikuru. No a prostě se pokusím zaznamenat vám tady do toho videa nějaký zase takový jako zajímavější střípky z mého života. Tak jdeme na to. Takže minulé tady Honza slíbil, že bude Krtkův dort, jo? Přijdu na natáčení, má štěstí, že jsem snídala. A? No jen zalez posu, protože žádný Krtkův dort není. On se na to prostě nemá vykašlal. Pepo, ale což mi svědkem, že v září prej bude. Takže já jsem na dnešek nepekla, jo, protože jsem spolíhala tady na mistra a nic. V pořádku, už jsme si to tady vyříkali. 1. září tady s Pepou očekáváme na zlatém podnose Krtkův dort. Tak, mám to tady stvrzený. Mám důkaz. Tak já už mám pro dnešek padla, ještě jsem si tam na konci natáčení teď nechala udělat od Pepy, od maskéra, tyhle ty holandský copánky, které mě prosto zbožňuju. Tak mám radost a vyrážím teď za mamkou a jdeme na manikúru. Tak já jsem právě dorazila domů, byli jsme na té manikúře a nechala jsem si dát takovouhle modrou barvu, protože bude mít kamarádka svatbu a já budu mít takový modrý šaty, tak jsem si říkala, že to aspoň sladím. Já normálně chodím na nechty do toho Orlánu, ale to mám odsud jako daleko a potřebovala jsem dneska prostě narychlo udělat nechty, takže jsem si vybrala takovouhle modrou. A ještě jsem pak stavovala v drogerii v Rossmannu. Tak nebyl to Rossmann, ale DM-ko samozřejmě a tyhle sladký mi teda vůbec nechutnaly, ale ty slaný, ty kečupový a sírový, ty moc doporučuju, ty jsou výborný. A objevila jsem tam, já vím, že jsem měla doporučení na tyhle ty Kimi Fine ve slaný verzi, mají, myslím si, že sírový a kečupový, no ale já jsem tam našla takovýhle salted caramel srdíčka, takže jsem si je vzala, takže uvidím, buď to se nám dneska ještě ke svačině, nebo večer k televizi, tak dám vidět, jaký jsou, protože všechno, co se zeleným karamelem, tak to naprosto zbožňuju. No a já ještě půjdu sekat trávu tady a to je v podstatě všechno, co mě dneska čeká, možná začnu stříhat nový video. Takže toť vše z mého dnešního dne. Na večeři jsme si dali tenhle hovězí burger z Del Martu, který je hrozně dobrý a udělala jsem z toho takovouhle jako burger bowl. Tak krásný dobrý další den. Já jsem vstala, na noc jsem si zlakovala ty vlasy, dala jsem si šátek, aby, to je takový tip pro vás, aby se mi tady ty vlasy jako nerozlítaly, takže krásně mi účes drží. No a já teďkonc budu za chvíli mířit dolů, protože mamka peče kuře, takže se jdeme rád s babičkou, s mamkou kuře. A potom je po zbytek dnešního dne můj plán jenom ležet bazénu, potřebuju tam udělat nějakou práci, sestříhat video, takže si tam udělám takový pracovní zázemí. No a večer se tady chystáme u nás na vesnici na letní kino. Bude se tady promítat ten animovaný film Myši patří do nebe, myslím, doufám, že to říkám správně. Takže jdeme tady s našima místníma kamarádama se podívat tady na letní kino, tak se hrozně těším. No a to je vše, co se bude dneska dít. Dneska to bude takový klídek, já se na to upřímně fakt hrozně těším. Yeah.
of shots. Till I drop, drop, gonna be 24/7, golden hour like a boss. And they say, yo, guess you got a 2 o'clock appointment for a champagne shop, oh yeah. I'm busy trying to take it higher, got no time for never, only spending cheddar. Wish I could do this forever. Chilling with the hottest company, they all wanna welcome me to their private penthouse suite, yeah, now I got the key. Rooftop pool, got a heli on speed, ocean view from the highest peak. I'm complete, oh, I want this to stay, please don't go away. Yeah. Sunny day, sunny day, sunny days, no clouds in the sky, about to get away, feels like it's been a freaking decade, sorry, don't call me. Tak my vás tady zdravíme z Danuší z auta. Zrovna jsme na cestě do Dolní Moravy, na Dolní Moravu, do Dolní, no prostě jedeme na ten Skybridge 721, což je nejdelší visutej most na světě. Dneska teda bohužel není úplně nejlepší počasí, ale my jsme včera už koupili předem lístky, které stály skoro 2000 korun, takže i když tam bude chcát, tak my to prostě přejdeme, protože ty peníze už nám nikdo nevrátí, že jo? No a včera jsme to tam nějak zkoumali, ty možnosti tam těch vstupů, což je docela složitý, takže než tam pojedete, tak se určitě podívejte na stránky a doporučuju tam právě se koupit teda ty lístky předem, ale nevím, jestli to byla úplně dobrá volba, když je dneska jak je. Ale máte tam spoustu možností, lanovky, nějaký bobový dráhy. My máme koupený to, že jedeme lanovkou nahoru, tam si uděláme okruh asi 2 kilometry, takový nějaký pěší, a pak zase pojedeme lanovkou dolů a teda přijdeme samozřejmě ten most. A no, jsem na to zvědavá, jako ty vstupy jsou docela drahý, co si bude, jako 2000 je docela dost. No a snad se jako vyjde počasí, když už teda se tam takhle táhneme, protože je to 2,5 hodiny. Pro dva vstupy. Jo, jako pro dva, no. Takže necelých 1000 korun na jednoho nějak, ne? Jo. Myslím, no. Tak jsme zvědaví. Takže jedeme, jsme na cestě a uvidíme. Tady trošku té reality, jak to vypadá behind the scenes, když mě točí máma. Jo? Jo. A pojď ale za mnou normálně. Tak my jsme právě došli už tady na parkoviště. A musíme teda říct, že se nám to fakt líbilo, že to tady je hrozně hezky vybudovaný. Dneska je pátek, takže jsme tam nešli ani v žádným jako štrůdlu lidí na tom mostě, protože jsme četli jsme v recenzích, že tady občas prostě tam jdete v zácpě na tom mostě a jdete prostě v řadě za sebou a vůbec to vlastně neužijete. Tak to naštěstí nebyl tady ten náš případ, tam je mamuška. Co tam děláš, ten už je vzadu? Jedem domů. A nahoře vlastně máte ještě stezku korunami stromů, je tam bobová dráha. My jsme teda vyjeli lanovkou nahoru, pak jsme se tam prošli takový jenom lehký 2-kilometrový okruh, teď jsme se jeli zase lanovkou dolů a teď jsme ještě došli kilometr sem tady na parkoviště, protože to horní bylo plný a ještě tady jedna bobová dráha, prostě je tady toho strašně moc na vyžití i jako v zimě, takže fakt jako mají to tady moc hezky udělaný. Stojí to za to a my už zase vyrážíme směr Praha. Tak my vás tady s holkama zdravíme z Pece pod Sněžkou a právě jdeme vyšlát na Sněžku. Teď jsme tady zaparkovali v Peci a půjdeme takový 13-kilometrový okruh, který jsem šla už v zimě s kamarádem. Tady to půjdeme v létě, holky, jste natěšený? Ano. Vidím to nadšení ve vašich očích. Tak my jdeme na to.
see it's all clear. I'm still a kid trying to act like they all taught me, but nothing makes sense anymore. My jsme právě dorazili zpátky k autíčku do Pece. Bylo to nějakých cca 13 kilometrů. Jako, náročný to bylo, holky, řekněte. Co, popiš to cestu, jaký máte... Jakoby, čekali jsme to asi horší. Ježiš. Proč to někdo to robí, opravdu, ale to je nesympatický. No, každopádně já vám sem dám dolů do popisku určitě odkaz na tu trasu, kterou jsme šli. Je to úplně nejlepší, šla jsem to i v té zimě právě s tím kamarádem, kde jsme to teda došli s holkama, ale jsme, trošku nás byly nožičky. No a teď už jdeme směr Praha. A já už tady ten vlog asi ukončím, takže já doufám, že vás to bavilo. Holky znají, protože holky koukají na moje vlogy, takže víte. Dejte mi like, odběr. Dejte mi odběr. Koment, ne? Budu se těšit u příštího videa. Ne, sledujte mě na Instagramu ještě. Aha, ale holky, opravdu. Ježiš, sledujte mě na mém Instagramu. A já se moc. Co? Budu těšit u příštího videa. Díky.